Čau lidi, v tomto díle uvidíte jednoho panduláka, který bude jakože dělat, on bude jakože malej prcek a bude dělat, počkejte, vypadni, ještě tady nemáš být. A on bude jakože dělat, že hraje hokej, ale vůbec ho nehraje. Vypadně, jsem ti řekl. A tak na to můžem snad jít, ne? Tak jdem hrát. Už jsem ti řekl, vypadni. Tak, jdem na to. Počkejte, jenom to tady přenesu, to velký hovno. Tak. Teďka semka dáme kuličko. Jo, dobrý, no. Tak, prčit svedla, do křeč. No, já mám křečka a sakra, jak jste viděli, to je to jeho žrádlo a teďka vám ho jdu ukázat, no. Tak pojďte nejdřív za křečkem. Ty tady zůstaneš. Hele, koukejte se, jak si umím zmáčknout hlavu. No, tak jdeme. Teďka zrovna spinka. A já ho zbudím. No, už je zbuzený. Mikýško. No. Ten je zase nabručený jak bručidlo, takže ho radši necháme spát. A nebuď tak nabručený, tyjo. Tak, jdeme zpátky. Pandulákem. Panduláku, stále! Panduláku, stále! Panduláku, stále! Drž hovo. Já jsem ti neřekla, abys tady mohl jako zpívat a řvat na lesy, tyjo. No, tak už můžeš hrát. Panduláku s námi. Panduláku s námi. Dál. Za 5 hodin. Za 1 hodinu. Panduláku s námi, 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 za 6 celých hodin. Panduláku s hovnem, panduláku s hovnem, panduláku s hovnem. Za 10 hodin, takže vlastně, spíš za 3 dny. Panduláku s hovnem, vykač tam to hovno, vykač tam to hovno. Mě už to nebaví, proč se do toho tak nudíš? Jaren! To se mi takhle opovažuješ ke mně mluvit? Jo? A navíc. Ticho! A navíc. Nejsem tvůj syn! Ty se opovažuješ takhle ke mně mluvit, jo? Za 5 hodin.
Pardon. Za 4 dny. Hurá! Takže to by bylo asi pro dnešek všechno. Tak čusák! Dostanu tě ty jeden malej fanďoláku!